Čau, já vás zdravím u nového videa a dneska to je totální pecka, protože začínám tím, že jedu do Drážďan pro nový rám na rok 2024. Těším se na něj, protože má být trošku speciální. Potom jedu pro nový náboje, Quist Hubs, taky německá výroba, malovýroba a rovnou je pojedu odpoledne zaplést do Bike Brothers s Michalem, který to fakt umí, věřím mu. No a zítra razím do Bike Strikeu, kde to celý poskládáme dohromady se všema mýma komponentama a budu mít konečně nový kolo na závodní sezónu. Je asi 7 ráno, abych to všechno stihnul, vyrážím brzo, popravdě jsem nemohl dospat, takže jedu teďka do Drážďan, do Acto 5, zvednout si svůj nový rám a uvidíme se za chvíli, takže jdem na to. Právě teda jedu z Acto 5, úplně brutální rám, fakt jsem z toho nadšenej, vypadá to jako o dost líp, než jsem si myslel, že to bude vypadat. Mám tam teďka pár záběrů, co jsem natočil v Acto 5, tam když to bylo ještě pěkně na stojanu, takže na to mrkejte, je to anodizovaný vlastně, každá půlka jinde, ta modrá půlka se anodizovala v Rakousku, ta stříbrná se anodizovala tady v Drážďanech, takže super custom rám, modrostříbrnej. Myslím si, že to vypadá fakt úplně brutálně a nemůžu se dočkat, až to postavím. Takže teďka jedu pro ty náby Quist, tam jedu poprvé, začínám s nima, zatím to jsou nějaký prototypový náby. Není to ještě úplně 100% production, ale měly by být úplně perfektně funkční a ready to go, takže aspoň jim je otestuju, bude to ještě o něco speciálnější ten bike. Takže let's go na další zastávku. Myslím si, že tady ta vyšla mega dobře.
No.